Zdravím vás, přátelé. Hadi jsou kontroverzní tvorové. Někteří lidé jsou jimi fascinováni, jiní z nich mají hrůzu. A dá se říci, že ta druhá skupina jednoznačně převažuje. Tento podvědomý strach z hadů pramení z nebezpečí, které představují pro člověka. V dnešním díle vám ukážeme úžasný případ kobry královské, který se odehrál na okraji města Karwar v Indii. Do města se dostala kobra královská a způsobila velký rozruch mezi místními obyvateli. Kobra patří do čeledi korálovcovitých. Je to největší jedovatý plas na naší planetě. Její jed má především neurotoxický účinek. Blokuje svalové kontrakce, což způsobuje ochrnutí dýchacích svalů, selhání dýchání a následnou smrt. Jediným uštknutím vpraví do těla oběti až 7 ml silného jedu a je to dost, aby způsobil smrt do 15 minut. V takových případech pravděpodobnost úmrtí přesahuje 75%. Kobra královská je považována za poměrně trpělivého, ale velmi agresivního hada a proto ji v zoologických zahradách uvidíme jen výjimečně. Hadi se k lidským osadám přibližují velmi zřídka. Nejenže představují nebezpečí pro člověka, ale neméně nebezpeční jsou pro ně i lidé. Co mohlo přimět kobru přiblížit se k městu? V té době panovalo v celé Indii více než měsíc obrovské sucho. Povětrnostní podmínky a nedostatek vody nutili lesní zvířata hledat zdroje vody u lidí. Tak tomu bylo i v případě obrovské kobry královské, kterou obyvatelé objevili na okraji svého městečka. Ačkoliv je tento druh kobry známý jako nebezpečný, místní měli více soucitu než strachu. Lidé si uvědomili, že toho plaza mohla přivést do města jen extrémní žízeň. Proto hada neodháněli, ale naopak se mu snažili pomoci a přivolali zoology. Ukázalo se, že kobra byla na pokraji smrti. Ošetřovatelé ze zoo nejenže se postarali o bezpečí obyvatel tím, že hada z města odnesli, ale také zachránili trpícího živočicha. Záchranáři hadovi dali napít z lahvičky, jako dítěti nebo nemocné osobě. Záběry se dostaly na internet a okamžitě získaly tisíce lajků. Jeden ze záchranářů dával kobře napít, zatímco druhý ji držel ocas pro případ, že by zaútočila. To se však nestalo a had neprojevil ani náznak agresivity. Pouze se napil vody z láhve, kterou mu nabídli. Zoologové změřili délku odchycené kobry 3,65 metru. Poté ji odvezli do lesa a vypustili do volné přírody. A to je pro dnešek vše. Sdílejte video se svými přáteli. Brzy na viděnou.